Dobrý den. Došly náboje. Co to víc whisky? Pětkrát. Objednej to. Servírko? Kdy se lítá? Pět whisky, prosím. Co Markusy, co tvůj úkol? Úkol splně, čefe. Už je pohlíno. Dalzbíňo, co tvoje mise? Zásilka doručena. Pořád. Dominikáno, a co ty? Šlapou. Dlouhý nos. Co zbraně dorazily? Dorazily do ne. A teď přijedeme k hlavnímu bodu, pánové. Jak už všichni víte, Dominikáno přivedl do rodiny nového člena. Jménem Veronika. Musíme ji řádně přivítat jménem naší mafiánské rodiny. Máte nějaké návrhy, pánové? Co takhle jí dát nákladňák chlastu? To i že jo. Co jí takhle pořídit novou zbraň? Nasrat. Mám nápad. Poslouchám. Co tak natočit film o naší mafiánské rodině a představit její členy? To není špatný nápad. Takže Verčo, přeju ti všechno nejlepší a taky bych tě chtěl uvítat v naší mafiánské rodině. A taky doufám, aby ti neupadly nohy, protože věřím v to, že s naší rodinou toho ještě mnoho nachodíš. Čau Veru, jménem naší mafiánské rodiny tě srdečně vítáme a přejeme ti vše nejlepší. Doufám, že naši rodinu nezradíš. Ahoj Veru, srdečně tě vítáme v naší mafiánské rodině a pevně věřím, že si členství v naší rodině ceníš a přeju ti všechno nejlepší. Dobrý den, srdečně se Veru. Doslechl jsem se, že se brzy stanete členkou naší mafiánské rodiny. No co k tomu dodat? Doufám, že budete mít skvělé výsledky a nesklamete naši rodinu. A mimochodem, přeji vše nejlepší k narozeně. Ahoj Verčo, slyšel jsem, že Don Mike Corino tě přijal do své mafiánské rodiny. Vítej mezi námi. Přeju ti hodně úspěšných sestřelů ostatních lidí. Všechno nejlepší k tvým narozeninám. No nazdar Veru. Jménem naší mafiánské rodiny tě vítám mezi námi. Přeju ti spoustu peněz, spoustu zločinů, prostě všechno nejlepší k narozeninám. Nazdar Verčo, vítám tě do naší mafiánské rodiny. Chtěla bych ti popřát všechno nejlepší a hodně štěstí s Dominikánem. A doufám, že nesklameš Dona. Ahoj Verčo, vítám tě v naší mafiánské rodině a doufám, že tvé přijetí pořádně zapijeme. Přeji ti mnoho úspěchů s misemi. A mimochodem, tvé narosky taky pořádně zapijeme. Ahoj Veru, doufám, že se ti v naší mafiánské rodině bude líbit a přeju ti hodně štěstí se mnou i v životě. Zdravíčko Veroniko. Učinila si znamenitou volbu, že ses rozhodla být součástí naší mafiánské skvadry. Vítej mezi nás. A přeju ti všechno nejlepší a hodně štěstí s plněním tvých misí. Všechno nejlepší!